Už je to nějakou dobu, co jsem vás naposledy informoval o tom, co se děje s Mr. Beastem, ale nebojte, na zahraniční scéně ten Witch Hunt stále pokračuje, tak si pojďme povědět nějaký novinky. V minulém díle téhle ságy jsme se bavili o tom, že KSI, Logan Paul a právě Mr. Beast společně vyhodili do světa nový produkt, který se jmenuje Launchly. Je to spojení tří produktů a potom takového zvláštního produktu, prostě snack pro děcka. Je to předělávka už existujícího produktu, který se jmenuje Lunchables, a oni to prostě jenom zkrátili, pojmenovali to Launchly, udělali barevnější krabici, aby zaujali oči dětí, a takhle to v jednom balení začali prodávat. Samozřejmě už s existujícím produktem to začali porovnávat, jak ten jejich produkt je zdravější, je lepší a celkově podali pár pochybných důvodů, proč by si lidi měli kupovat to Launchly místo Lunchables. Samozřejmě v moment, kdy to oznámili, tak se strhla vlna nevole. Reagovala na to spousta tvůrců, spousta lidí, kteří s tím nesouhlasili z jednoduchého důvodu, protože tam je strašně poznat, že jde jenom o cash grab. Zareagoval na to i úspěšný zahraniční youtuber Dan TDM, který o tom postnul tweet, ve kterém mluvil o tom, že co se to sakra s těma youtuberama stalo a ještě si to dovolil promluvat tak, že je to pro vaše tělo dobrý, nebo že je to zdravější verze nějakého existujícího produktu, který je stejně k ničemu. A to se ve velkém měřítku chytl KSI, který na ten tweet začal odpovídat. V momentální chvíli už je to od toho tweetu asi měsíc. Dan se k tomu víc nevyjádřil, ale KSI do něj furt čije, furt na něj má nějaké připomínky, brečí ve videích, na podcastu, ale i na Twitteru a furt na něj dělá nějaké narážky. A tohle jsem chtěl vysvětlit proto, abyste pochopili kontext. Proč? Protože se budeme bavit o tom jejich produktu Launchly, který samozřejmě ušel do prodeje a tím pádem ten produkt mohou zrecenzovat i lidi nezávisle na sobě. A nezávisle na ty tvůrce, kteří mají prostě vysoký jméno, a kdyby si s nimi nechtěli přitrhat nějaký vztahy, tak samozřejmě to budou vychvalovat. A jedna z těch osob tady byla Rosanna Panzino, která, co jsem tak pochopil, tak prostě tady dělá nějaký jako content o jídle, prostě vaření a tak dále, pečení, jo, rozumíme si, jo. Když se prostě poměrně zajímá o jídlo. Takže dává smysl, že když nějaký úspěšný tvůrce vydá nějaký produkt, tak ona na něj udělá recenzi. A ona o tom nejenom, že udělala video, ale udělala o tom i tweet a píše tady: tohle je nechutný. Natáčela jsem video, ve kterém jsem porovnávala Lunchables, což je ten produkt, který prostě okopírovali, a porovnávala ho teda s Launchly, a byla jsem šokovaná, když jsem otevřela do pizza Launchly, což je prostě příchuť toho produktu, má asi tři produkty, whatever to je jedno. A ten sýr byl plesnivý. Trvanlivost produktu měla vydržet ještě 2 měsíce. Zkontroloval jsem, jestli se to ještě někomu stalo online, a našel jsem hnedka několik dalších lidí, kteří postovali jejich Launchly produkt, kde byla taky plíseň. A že k tomu na Twitter přidala tohle sto. And we just got this one. This was fresh from the store this morning. And there is a ton of mold in there. I honestly wasn't expecting that. Oh yeah, okay. Jo, tohle to vypadá dost nechutně, jako tohle to bych do huby nedal. Mimochodem, všechny informace pro toho video mám tady z kanálu More Pegasus, takže doporučuji odebírat a podívat se tady na ten kanál. Ale každopádně jakoby někteří jakoby lidi na to nějakým způsobem reagovali, na ten tweet a tak dále. A on je aspekt je takový, že někteří lidi tam psali, jestli náhodou to prostě nehejtí, jestli to nebylo dělaný první views nebo tak. A takovýchhle momentů je na netu víc prostě, jo. Že tady prostě to nevidět, jak někteří lidi to mají prostě plesnivý a je to fakt nechutný, jakože. Ti tři, kteří promujou ten produkt a tak to promluvím s tím, že my používáme reálný sýr, jo, my tady nepoužíváme žádnou náhražku a potom to takhle dopadá. I když je samozřejmě jasně, reálný sýr je lepší než nějaká náhražka, ale alespoň je potřeba to potom pořádně zabalit nebo pořádně skladovat. A já nevím, jestli tohle vysvětlili těm řetězcům, kteří to prodávají, ale tohle je úladno. Mimochodem, že se podívat tady i na nějaké jako odpovědi, protože tenhle tweet má 134 tisíc lajků. A hnedka tady první odpověď je: sýr je plesnivý, hlupáku. A tady prostě čtenáři očividně přidali kontext k tomuhle, kde odkazují prostě na zprávu, která je fakt čeknutá. Něco jak prostě, když mluvíte ve videu o nějakém tématu a potom se objeví Wikipedia stránka, která k tomu dodává kontext, který by měl být pravdivý. Tohle to něco je očividně na Twitteru. Samozřejmě během toho, že některý cheese má v sobě plíseň, jako například modrý sýr, který je k tomu prostě záměrně přidaný, tak většina sýru by ale neměla být infikovaná plísní. Potom tady cheese píše, že možná k tomu dali jiným datum vypršení platnosti, nebo expirace prostě, k tomu napsala Rosanna, že ne, že tady tohle to prostě produkt, který by měl vydržet prostě ještě třeba aspoň 2000. Tady někdo ji osočuje s tím, že to otevřela, nechala to otevřený venku pro content, na což ona taky odpověděla, že prostě ne. Samozřejmě, jak říkám, lidem, kterým se tohle stalo, je víc. Ukázalo se, že Dan TDM měl vážně pravdu o tomhle. Je to nechutný. Což jako ono, když se podíváte na ten produkt jako takový, když ho ona otevře, tak jako on nevypadá jako žádná sláva, víš co. Nechápu, jak tohle to prostě může fungovat jako existující produkt ještě před tímhle s tím. A může být úspěšný, že jo. Mně to přijde jako prostě nechutnost, nevím. Tady máte jasně tu čokoládu, nějaký kreksy nebo něco takového, trochu salámu, který možná taky bude nějaký chemický, kdo ví, no, prostě jako, nevím, mi to přijde jako strašně zvláštní produkt, jako který může fungovat jenom v USA. Tady k tomu drama ale k tomu napsal Mr. Beat Hate Squad, se shromáždil k tomu, aby vyzkoušel Launchly, což mimochodem ona tam ještě v tom videu má tady Dogpacka, že jo, a toho druhého týpka, který reagoval na to, jak bylo jako strašný natáčet s Mr. Beastem a jako vyzkoušeli to, prostě byli v tom videu, což je úlet sam o sobě. No, takhle vypadaly mimochodem ty fotky, jako jo, tak kámo, to je
je hruska. Já bych to nedal do huby. Pojďme se podívat teďka na část toho jejího videa, jo. Tady máte mimochodem titulky, ty hrozný český automatický titulky, ale pro lidi, kteří nerozumí, jak se trochu chytnou. So these are supposed to be good for like another 2 months. This is molded. That's mold. This is not safe. Especially like kids that are so young, they may not know what mold looks like, so they might just eat it. I saw a picture circulating about mold, but I didn't know if it was fake or, you know, I just had heard about it, but this is real, you guys. And there's mold. Why is there mold in the lunch lady? Oh my god. It's actually disgusting. Epic ingredients. The sealant here feels really cheap. I like my cheese moldy, bruh. Takže tohle to bylo v začátku toho videa. Potom jako tady rozebírá nějakým způsobem i ty ingredience, o kterých oni mluví, že prostě v tom loungely jsou lepší ingredience, tam je méně kalorií a tak dále. A taky tam rozebírá to, že prostě jakoby kalorie neznamenají nutně špatnou věc. Samozřejmě například, když dítě je ve vývinu, nebo prostě nutně, když nepotřebujete hubnout, tak nepotřebujete méně kalorií. Člověk nutně potřebuje nějakou denní dávku kalorií, že jo. A to Lunchables byl nějakým způsobem vyrovnaný pro to, aby dítě si to mohlo vzít nějaký svačině nebo k obědu a dostalo dostatečný počet kalorií. Ale samozřejmě, když tady kopírujete existující produkt a snažíte se fungovat na tom, že prostě ten váš produkt má být v něčem lepší a potom na to narážíte i tu reklamu, když ta práce je naprosto jednoduchá, protože vezmete něco, co už funguje, jenom tam pozměníte pár věcí a prostě to vyhodíte ven jako váš produkt, tak je tam právě ten čistokrevný cash grab. Ale samozřejmě potřebujete na něco poukázat, takže poukazuje na to, že to má míň prostě třeba cukru, míň kalorii a tak dále, což jako nemusí být nutně správně, že jo. Mimochodem tady máte nějaké jako porovnání, co je v čem teda lepší, že ono se to snažila nějak nezávisle porovnat. A jakoby potom si tady můžete všimnout, že v něčem je lepší teda Lunchly, v něčem je lepší Lunchables. Celkově už to Lunchables mi nepřijde jako dobrý produkt. Potom takhle to vypadalo nějak na táce, jo, tady to je samozřejmě Lunchly, protože tady máte Feastables. To je hnedka vidět ten rozdíl v té barvě, ale vypadá to prostě dost podobně, no. They look the same. Also I just noticed even with the font of the branding, this L over here, the Lunchly L, it goes underneath the Y. And then look at the Lunchables. It's the same design. I guess Jimmy's used to taking L's. They literally ripped this brand off, just repackaged it, put a few differences in there, and then made another ultra processed piece of crap. When KSI, Mr. Beast, and Logan Paul say this is better for you, in my opinion, that is completely false advertising. Now, this first lunch over here, the total price was $3.21. We've got a string cheese, some mixed nuts, a banana, got our fruits and veggies, and then over here we've got snap peas, we've got some wheat crackers, and some organic popcorn. Not only is this one more nutritional than a Lunchly, but it is actually more affordable. And then over here, this meal, we've got some hummus, I love it, sweet mini peppers, whole wheat crackers, carrots, an apple, and some cottage cheese. And the price of this is $4.29. Tohle jste skvělý mimochodem. Ona tady zrecenzovala nějak ten produkt, potom tady ukázala ještě alternativu, kde prostě je víc těch nutričních hodnot. Je to prostě celkově pro děti a pro lidi, kteří to budou brát lepší a nějak to porovnala. No potom tady samozřejmě jsou jakoby kluci od Mr. Vista, kteří s ním dříve spolupracovali a snaží se to nějak jako ochutnat. Snažíte se to zrecenzovat, takže to tady taky na chvilku pustím ještě. Okay. It's just whatever. It has like an aftertaste that's like, you know, like after you throw it up and it's like a couple minutes later and you have like that. It's not that bad. Okay. Well, this is very thick. Pink. Oh. No, it's too late. Yeah. It's too late. This is disgusting. This is just like if you took a can of tomato paste and just put it on there. That is not, that is terrible. I've actually never had prime in my life. Here's the pizzas. Ready? I'm ready. Cheers. Italian, this is offensive. This is making me depressed. You guys are just gonna be dripping in potassium now. Is it supposed to taste like a melted popsicle? Yeah, this is bad. Fun fact about prime is they're getting sued by the company who makes their bottles because they aren't selling enough. Why is he pushing prime so hard? I think it's for like over $60 million. And the sales of prime are down by 50% in the UK. So basically prime is tanking. So are we gonna try the blueberry pizza or no?
Když už jsem viděl, že to oznámil, já už jsem viděl, že to bude fail. Ale že to bude až takový fail, jsem fakt netušil. Každopádně tady jakoby Rosanna se k tomu ještě vyjádřila, k připnutému komentáři napsala k tomu to, že vlastně nenafíkoval to video, že koupila to Launchly z obchodu, samozřejmě měsíce, respektive ty dva měsíce předtím, než skončila ta expirační doba, a hodila je do vlastní lednice během 20 minut. Potom se kouká online na několik jiných lidí, kteří si stěžovali na to, že mají plíseň v jejich Launchly stejně tak. Jsem znechucený takovým tím mindsetem, jakože vydělat peníze, ať to stojí cokoliv, kterou má většina velkých youtuberů, nebo top youtuberů. Budu pokračovat v tom, abych mluvila o těch tématech, protože si myslím, že lidi jsou na tom biti jak mentálně, tak psychicky. A navíc teďka nebezpečné jídlo je prodáváno fanouškům. Co je moc, to je moc. Tady k tomu někdo tady píše další komentář jako odpověď. Není možné, aby udělali testy, jak dlouho tohleto vydrží v policích, potom samozřejmě někde v lednici, mezi tím se to snaží přepravit do obchodu. Tohleto prostě musí být prošetřeno. Potom tady máme další týpka, který jedl týden jenom Launchly, jo. A jako samozřejmě to video mě taky celkově dost velká bolest, respektive nezáním tomu týpkovi, který prostě tady tady musel jíst balíček Launchly každý den prostě po dobu jednoho týdne. A samozřejmě z jednoho balíčku nemáte dostatek kalorií, takže jich musel jíst fakt jako třeba 5-6 denně, nebo nevím, jestli to vůbec zvládl, nebo jak to zvládl. Doporučuji se na to podívat, pokud rozumíte anglicky, takže tady I ate only Launchly for one week. Nemyslím si, že to byl dobrý nápad. Potom je tam ještě tak stránka KSI, který je spojený s Mr. Beastem na základě toho, že mají společný ten produkt, který prostě jakoby poslední týdny brečí všude na internetu, ve videích, na podcastech a tak dále. Většina internetu si dělá srandu z jeho novýho songu, který poprosím editorovi nedávat do videa, jinak dostaneme copyright claim, protože on třeba na začátku říkal, že nebude dávat copyright claim na reakce na ten daný song a potom ten jeho label, pod kterým to vydává, to sám claimuje a dává ruce pryč, jakože on za to nemůže, že to dělá label. To je člověk, který prostě v minulosti měl dobře rozjetou kariéru, lidi ho zbožňovali, byl velmi oblíbený tvůrce, protože on byl takový miláček toho YouTube, něco jak Mr. Beast prostě předtím, než se odhalili všechny tady ten strachutný věci, které tady probíhají pozadí. A teďka najednou se to povědomí otáčí a začíná být poměrně hejtovaný. Možná dostal to, co si zaslouží, když se tady spojil prostě s dvouma nejkontroverznějšíma jménama na scéně. Respektive dobře, Mr. Beast nebyl ten kontroverzní po dobu několika let, to se začíná objevat až v posledních několika měsících. Je možný, že ten jejich produkt už je delší dobu v procesu a v přípravě, takže v tom mohl vidět něco, jako co by mohlo prospět jeho jménu a jeho značce a akorát nastal blbej timing. A Logan Paul, s kterým se spojil už na tom Primu několik let dozadu, tak to je prostě kontroverzní jméno samo o sobě a ten za ním bez tak přišel, že hele, prostě jsme velký jména na scéně, pojďme se spojit a pojďme vydělat prachy. Nejme to úlet sám o sobě, je to divný. Ten produkt vůbec nevyšel, jako tady představili, jako sdíleli. Co si o tom myslíte vy? Napište do komentářů, to je všechno. Mějte se zatím. Ahoj.